Zdravím, já jsem Super Kravaťák a dámy a pánové, vítám vás u dalšího videa ze hry World of Tanks, ale dnes to bude video ne s Ripleyem, ale takové informační, protože se na nás řídí update 1.16 a součástí tohoto updateu bude poměrně významná událost, protože opět budeme mít Battle Pass, sezóna tedy s číslem 7 a bude v něm řada změn a myslím si, že stojí za to si je projít. Je tam toho docela dost. Pokud náhodou nevíte, co je Battle Pass, tak zjednodušeně budete mít v garáži takový ukazatel a budete hrát jednoduše prostě s tanky, nemusí to být prémiáky, prostě standardní tanky ze stromu a s nimi budete získávat Battle Pass bodíky, budete se posouvat, díky tomu budete získávat odměny úplně zdarma, pak máte ještě prémiovou část, kterou si zaplatíte za goldy a můžete získat no ne dvojnásobek toho, ale ještě jakoby odměny takové prémiové. Myslím si, že většina, nebo drtivá většina z vás ví, co je Battle Pass a určitě je tady spousta věcí, které byste měli o tom vědět, pokud se k vám samozřejmě ty informace už nedostaly. Takže budeme mít od března Battle Pass, tedy ono je to od 2. března konkrétně, bude to na 3 měsíce, takže bude dost času to splnit. Samozřejmě, když jste jako víkendový hráč, tak asi se úplně nedá očekávat, že byste splnili kompletně ten Battle Pass, ale jsou tady i změny, kdy vlastně to ani nebudete muset plnit tak jako doposud, kdy jste měli 3 části toho Battle Passu, museli jste splnit jeden, pak druhý a pak až třetí. Teď je to trošičku obměněné a docela to vypadá zajímavě. Takže opět budeme mít 3 hlavní kapitoly a ty můžeme dokončovat totiž v jakémkoliv pořadí. To je velká změna, takže když chcete nějaké vybavení nebo nějaké bony a tak dále jako první, no tak můžete si zvolit to pořadí těch jednotlivých kapitol. No a můžete také pozastavit dokončování té které kapitoly, abyste právě získali odměny uprostřed třeba nějaké druhé kapitoly, kterou více chcete, no tak si na ní přepnete a máte to. No a pak ještě určitě stojí takhle na začátek, že podíváme se ještě na VGčkovské video, které si myslím, že je daleko lepší, než to jenom vysvětlovat čistě textově, nebo prostě takhle jakoby pasivně. Tak ještě než se k tomu videu dostaneme, tak máte v Battle Passu 7. speciální herní měnu, to jsou žetony Battle Passu, no a když je budete za celý rok v těch sezónách Battle Passu, protože tímhle s tím to nekončí, touhletou 7. sezónou, tak když budete je shromažďovat za všechny ty Battle Passy v roce 2022, no tak za ty žetony pak si můžete pořídit nějakou novou 9. Je tam Cobra a je tam Lorraine 50T. Tohle video není o těch tancích, takže zbytečné teď se ptát na tohle, to si třeba nechám na nějaké jiné extra video zvlášť. No a samozřejmě můžete se těšit na ty 3D styly, opět jsou tady 3 vozidla, pro které budou ty styly, a to je Kran, Leopard 1 a T110E4. Opět jsou tady jedineční členové posádky, máte tam opět bratry ve zbrani, co byl 0. perk, pak si můžete vyexpit, ano, na posádce žárovku, opravy, zkrátka, co chcete. Opakování matka moudrosti, takže podíváme se tak trošičku podrobněji na to, co jsem vám tady vlastně říkal. Jak jsem říkal, 3 kapitoly, takže Kran, Leopard a T110E4, 3D styly. A přesně takhle, vyberete si kapitolu, tu, kterou chcete hrát jako první, druhou, a můžete je i pozastavit, protože vy třeba chcete dny prémka, nebo chcete opravdu nějaké vybavení, nebo nějaké blueprinty, to je jedno. Takže za mě osobně já tohle to neřeším, ale umím si představit, že pro někoho, kdo opravdu expí tanky, zrovna si nějaké první otevírá, tak je to velmi zásadní věc. Takže určitě tohle to kvituju, že je to víc takové personalizované, nebo vy si to můžete personalizovat. Tak ty 3D styly, za mě nic přeplácaného, vypadá to podle mě hodně slušně. A za dokončení každé kapitoly máte tedy toho člena posádky, 0. perk, bratři ve zbrani, výborně, a pak už si můžete přidávat a mají, přesně jak píšou, no, mají dostatek zkušeností pro vycvičení dalších 2 dovedností nebo specializací, takže s tím expením jsem myslel jakoby nad to, takže vy si ještě rovnou můžete vymyslet žárovku, vymyslet opravy a pak třeba něco, nebo intuici, nebo cokoliv.
Tak a dočasná čtvrtá kapitola, to je také zajímavé, abyste měli další motivaci jakoby ještě jezdit ten Battle Pass. Přesně tak, abyste dokončili Battle Pass, musíte získat bodíky, náhodné hodnocené bitvy nebo plnění denních misí. Tohle to všechno samozřejmě vám pomůže rychleji to dokončit, ale myslím si, že ty 3 měsíce je dostatečná doba. No a tady je to zase to rozdělení, za co získáváte body, podle toho, co hrajete, že tam vidíte týry 6 až 10, to rozdělení, to ještě můžeme vrátit. Takhle pro přehlednost, vlastně je to o tom, čím hrajete vyšší týr a vyhráváte, tak tím a jste co nejvýše v tabulce, tak získáváte za to ty body, s tím, že samozřejmě jsou zvýhodněny ty stroje, které jsou s těmi 3D, to znamená Kran, E4 a Leopard. Tak a to je to shromažďování těch speciálních Battle Pass bodů. Přesně tak, vy můžete investovat do toho postupu. Ještě se na tohleto můžeme jednou podívat, kdo by to nechápal. I když si nevyberete kapitolu, vaše body se shromažďují. Přesně tak. A poté, co si kapitolu vyberete, je budete moct investovat do postupu. Přesně tak. Ale musíte to udělat ještě před koncem sezóny. Tak. Jinak všechny body, které nazbíráte, zmizí. Možnost pozastavit kapitolu poskytuje nové příležitosti. To je pravda, to je o čem jsem mluvil. Za prvních 10 fází jedné kapitoly a pak přepnout na jinou. No to je opravdu individuální, co budete z toho potřebovat. Jinak tady vidíte ty odměny, základní odměny. Tady máte kredity, kolik jich máte celkem. Máte tady na free XP zálohy. Máte tady nějaké směrnice, dobrá. Máte tam ty kamufláže, nebo ty 3D styly. Máte tady těch 12 žetonů. Máte tady 4350 bonů, což je hodně zajímavé. 12 dní premka také, zajímavá záležitost, knížky nějaké. To vypadá hodně dobře. Nevím, jestli někdo bude potřebovat garážové stání. No a vylepšený Battle Pass samozřejmě za prašule. No a tady už je to zajímavější, prostě to je ta placená část. 15 garážových stání, 9 ještě navíc těch žetonů. To bylo i tak v minulosti, prostě když máte tu prémiovou část Battle Passu, máte za to i tuhletu výhodu. Máte tady 42 záloh na kredity, to je paráda, přes 4 miliony kreditů a 57 dní prémka. No a samozřejmě tamhle máte nějaké to vybavení. Standardní a trofejní podle své volby, což je super. No a tady máte ještě trofejní turbo, což je moc pěkné. Moc pěkné. Není to tedy jako to bonové turbo, je to o něco horší, ale i tak pořád paráda. Nejdůležitější věci, jak v základních, tak ve vylepšených odměnách, jsou žetony. Jo, protože za to pak máte tank. Postup základními odměnami obsahuje teď 3 žetony navíc. Jo, to je pěkné. Jeden kus trofejního vybavení můžete získat podle své volby, což je také fajn, nebo můžete uložit na něco hodnotnějšího, tak to se podívejme. A tady to psali přesně, ale pamatujte, všechny odměny za fázi začnete získávat až poté, co si vyberete kapitolu, tak vy můžete hrát, nevybrat si a nebudete to získávat, tak si vyberete, tak to budete získávat. No a ty žetony Battle Passu lze uložit, utratit během roku 2022, to je to, co jsem říkal, budete moc vyměnit za herní předměty nebo vzácná vozidla. No a tady je máte cena, několika z nich se změnila. Tady vidíte AF fáze, objekt za babku, jako jo, Scharfutur, K91, Kunzerpanzer 12, no a v sezóně 7 si již k známým vozidlům připojili 2 nováčci, tak. Kobra 24 žetonů, ohohohoho, se 4 raným zásobníkem a charakteristickými hash granáty, dobře. A francouzský těžký tank 9. úrovně Lorraine 50T. A ten je tedy za kolik, za 18 nebo kolik, jo, za 18. Navíc po dokončení všech 3 kapitol získáte postup k přehlídce odměn. Za členy posádky můžete utratit za styly z předchozích sezon Battle Passu, takže vám, jestli vám něco chybilo. A nebo tady máte bony. To je také hodně zajímavé. No a tady to píše, body můžete během sezóny hromadit i poté, co dokončíte všechny 3 kapitoly.
A co je nejdůležitější, nezapomeňte je utratit dřív, než sezona skončí, přesně tak, ale na to nás snad upozorní. Takže video jste viděli, ještě jednou pro názornost. 7. sezona Battle Passu od 2. března do 30. května. Speciální herní měna, žetony Battle Passu, opět můžete si za to koupit nějaké ty devítkové stroje, což je super, až po té, co to tedy dohrajete, získáte dostatečný počet těch žetonů. Opět 3 hlavní kapitoly, ale ty můžete plnit v libovolné pořadí, na konci každé kapitoly máte ten 3D styl, máte tam toho člena posádky, nultý perk, bratři ve zbraně a ještě dost expů na 2 další perky. Na konci sezóny zpřístupněná dodatečně časově omezená kapitola se speciální výzvou, takže něco, co můžete získat navíc, takže se vyplatí o to víc ten Battle Pass dokončit. No a samozřejmě, čím budete jezdit vyšší týry, lépe se umisťovat, tím to pro vás bude snadnější ve smyslu sbírání bodů Battle Passu, a tedy rychlejším postupem. Můžete přeskakovat ty kapitoly, můžete z nich přeskakovat, pauzovat je, zkrátka tak, jak vám ty odměny tam vyhovují, tak si to můžete nastavit. No a 3D styly jsou na Leoparda, E4, Krana, což je myslím, že super. Za každou tedy dokončenou fázi obdržíte ty užitečné základní odměny, to už jsme si tam ukazovali, a tuhle sezonu ještě byl na ten panel základních odměn přidány, byly další 3 žetony Battle Passu a ty vám pomohou k těm devítkovým tankům, anebo k těm starým, anebo k těm novým, to už záleží na vás. No a když chcete ještě více odměn, tak si pořídíte ten vylepšený Battle Pass a získáte všechny ty odměny, které jsou prostě jakoby dole v tom pruhu, včetně tedy, jak tady píší, a už jsme to i viděli, z brusu nového trofejního turba, což si myslím, že je něco, co stojí za to určitě mít, pokud jste si třeba v hodnocenkách to nevěděli. I kdybyste si to věděli v hodnocenkách, tak tady se to prostě také vyplatí. Samozřejmě tam je otázka, jak dlouho taky budete muset spořit ty žetony, nebo tu speciální minimum, ne žetony, nebo žetony lomeno speciální měna na ty nové třeba tanky, nebo možná vás ani ty nové devítkové tanky nezajímají, to je taky dost možné. Uvidíme, jaké budou, jak říkám, nějaké video k tomu určitě ještě natočím. No a tady jenom ještě dodám, že v té zahajovací sezóně můžete získat 21 žetonů Battle Passu. Takže, jak víte, to by vám mělo stačit na tu Lorainu, na Kobru potřebujete 24. Tak. Co dál? Dál v podstatě je to už jenom opakování toho samého, jak vidíte, tady si aktivujete určitou kapitolu a tu pak můžete plnit a nebo můžete se prostě přehodit na tu druhou. Body do toho Battle Passu musíte jezdit se 6 až 10, 3 nejlepší hráči podle zkušeností, 7 bodů za vítězství, 5 za porážku. Když budete mezi 10 nejlepšími na XP, 5 bodů při vítězství, 3 za porážku. Jinak, proč jsem říkal, že 10, nebo čím vyšší tier, tím lepší, protože s 10 máte nejlepší matchmaking, takže samozřejmě záleží, jestli uhrajete dostatečně dobré výsledky v tabulce a tak dále, ale s 10 jezdíte proti 8 i 9, zatímco si 6 budete sice jednou proti 5, 6 a pak budete hadrový panák někde v 8, takže chce to skutečně promyslet, s čím budete jezdit, ale upřímně, když hrajete pravidelně, tak je vám to víceméně jedno, dáte si bitvy tier 6 až 10 a s tím prostě si jezdíte a za 3 měsíce jako máte už dávno dokončeno. Bodové limity zase platí, takže tady vidíte, pro 6 máte 100 bodů, 7 250 a tak dále. Proto jsem také zmiňoval tu 10, protože s 10. týrem máte ten limit nastaven na 700 bodů a odměnu ještě máte 35 bodíků za dosažení toho limitu. No a ty hlavní vozidla, ty, na které jsou ty 3D styly, tak máte až 1000 bodů. Ty 3D styly je moc pěkné, za mě opravdu nepřeplácené, Kran v pohodě, Leopard ještě hezčí, E4, také je to zajímavé, líbí se mi to. 3 členy posádky, super, to se hodí každému. Myslím si, že to turbo, to je největší lákadlo, co si budem povídat. Není co dodat, tam už to záleží skutečně na tom, co budete preferovat, jaké odměny tady, vy to vidíte, bony jsou tady, dny premka, ty žetony, myslím si, že je
o co stát a ještě jsou tam tedy 2D styly, obtisky a tak. Také si myslím, že všechno podařené, povedené. Za sebe musím říci, že mám z toho poměrně radost. Ten Battle Pass 7. sezona vypadá to skutku dobře, vypadá to, že VGčko třeba i nad tím přemýšlelo, co by vylepšilo, jak by to vylepšilo, aby to bylo pro hráče zajímavější. A já si myslím, že ten nový Battle Pass je zkrátka důvod, proč třeba to vodko zapnout, protože je tam dost zajímavých odměn a jestli jste navíc free to play hráč, tak není vůbec o čem, protože tady můžete získat velmi snadno za standardní hraní zajímavé odměny, takže asi tak. Dobrá, to je všechno. Díky za pozornost. Napište do komentářů, co vy si myslíte o nadcházejícím novém, záleží, kdy se koukáte, Battle Passu, jestli půjdete do té rozšířené prémiové možnosti, a nebo jestli se na to vykašlete a budete prostě hrát normálně a uvidíte, co z toho vypadne. Napište do komentářů, jsem zvědav, rád si to přečtu. Takže to je všechno, díky moc za pozornost, pokud se vám video líbilo, pokud pro vás bylo užitečné, můžete dát like, ale nemusíte, ale když ho dáte, tak to bude super, samozřejmě odběr mému kanálu, zvonek a tak dále. Díky, mějte se, já se budu těšit u dalšího videa, samozřejmě případně informačního, ale převážně u dalších recenzí, replayů či návodu z vodka.